V letních měsících se na řadu dostává oblíbená plážová činnost, kterou je volejbal. Pořádáme již pátý ročník nočního turnaje volejbalová Vřesina v noci. První jsme uspořádali zkušebně a tento pátý ročník už máme pozvané týmy z okolních vesnic. Pořádá ho volejbalový oddíl tělovýchovné jednoty Vřesina. Zahrát si přijelo celkem 8 družstev, a to nejen z Hlučínska. Máme tady celkem 8 mančaftů, z toho 2 mančafty jsou místní z Vřesiny a ostatní jsou z okolních vesnic. Jeden mančaft je až z dalekého Svinova. Zájem byl velký, pořadatelé museli dokonce některé týmy odmítnout. O tento turnaj byl veliký zájem, přihlásilo se nám 15 týmů, bohužel jsme museli omezit pouze na 8 týmů z časového důvodu. Mezi nejlepší trojku se probojovaly tyto týmy ve vzestupném pořadí. A to lihové milice ze Vřesiny, Partner z Hlučína a vítězem se stalo údolí Sviní ze Svinova. Dneska se hraje především o krásné zážitky. Máme sice připravené nějaké pěkné ceny, ale všichni sem přijeli proto, aby si zahrali v této zvláštní atmosféře pod osvětlením a pod černou oblohou. Hra pěkně ocípala a tak si diváci užili kvalitní podívanou. No, chtěl bych vyzvednout tým Svinova, protože než jsem se přistěhoval do té obce, tak jsem 10 let hrál za tým Svinova, pozval jsem je jako staré kamarády a svůj bývalý oddíl. Chceme poděkovat tým Teje Vřesina jako takové, které nám umožnilo tento turnaj pořádat, a samozřejmě obci, která nám velice vypomáhá s tímto turnajem. Ze Vřesiny Markéta Jeníková.